hádky, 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 všude samé hádky. Jak se vám to často stává, že jednoduše odcházíte otrávení z vašeho prostředí, kde se neustále hádáte? V tomto videu si chceme popovídat o tom, proč ty zatracené hádky vlastně vznikají, proč nás tak strašně vysilují a hlavně vás naučím pár takových jednoduchých kroků, jak se toho všeho můžete zbavit a konečně odpočinout. Odpočinout od hádek, od toho, co vás drtí, odpočinout v podstatě i sama od sebe a zažívat konečně ve svém prostředí pohodu a klid. Proč ty vlastně hádky vznikají? Z jakého důvodu máme potřebu a cítíme v sobě jakýsi push, jakýsi tlak, že se potřebujeme s druhým pořádně utkat, pořádně mu to nandat, pořádně mu to vasolit? Prostě jednoduše si prosadit svůj vlastní názor, až kolikrát diktátorsky, útočně anebo sarkasticky. Proč vlastně toto všechno vzniká? Já jsem sestavil pár hlavních důvodů, z jakého důvodu máme potřebu se do toho do všeho vůbec vlastně zaplétat. Ale to nejhlavnější, co v tom je za prvé, že nemáme potřebu toho druhého vůbec poslouchat a že máme potřebu prosazovat akorát sebe. To jsou dva nejhlavnější. A za chvilku se podíváme mnohem detailněji na to, co ty zatracené hádky vlastně neustále řídí. Proč je dobré hádky sklidňovat? Možná nám to všem dá zdravý rozum, že se nechceme hádat, ale víme dobře, že se kolikrát dostaneme do situací, kdy se musíme pořádně zhádat. Kdy úplně to z nás stříká a cítíme v sobě musíš, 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 musíš a nejednoduše mlčet a odejít z bojiště a nechat to všecko tak nějak bejt. Cítíme tlak v sobě a dokonce nám kolikrát chodí i jakási taková jako slovní spojení, které mají za úkol toho druhého pořádně nandat. Jenomže hádky by se měly sklidňovat, poněvadž, jak se ukazuje, hádka jako taková nikdy nikam nevede. Nic užitečného nepřinese a akorát rozbouří okolí kolem nás a nevyřeší problém, kvůli kterému se hádáme. A to je to podstatné. Hádka totiž narušuje vztahy s dětmi, narušuje vztahy s partnery, narušuje vztahy mezi společníky a potřebujeme se naučit je sklidňovat. Proč ale někteří lidé doslova hádky milují? Někteří lidé milují hádky hlavně proto, že jsou jejich životním stylem. Jednoduše milují a mají potřebu se do někoho pořádně obout, dát jasně najevo svůj názor a přít se o svůj názor. Ukazuje se, že někteří si dokonce hádkou získávají pozornost a získávají si tím přísun lásky. Že tím žádají velmi neuměrně o to, aby se jim druhá osoba věnovala. Takže se snaží vybuzovat určité situace, ve kterých pořádně zaútočí a získávají si tím lásku, pozornost, přízeň a přijetí. Hádky vznikají totiž hlavně z těchto důvodů. Chceme získat od druhého souhlas. Takže něco říkáme a čekáme, že ta druhá strana nám řekne, máš pravdu. Pokud se nám ale toto nedostane, tak máme potřebu zatápět víc, že jo? A víc argumentů tam dávat. No ale druhá strana furt mele svoje a pořád neslyšíme, jasně, já ti rozumím, máš pravdu. Pokud toto nepřichází, tak dochází k velmi ostré výměně názorů. Druhý důvod, proč to všechno vzniká, je, že máme potřebu kdesi v sobě se obhajovat. Jen se zaposlouchejte někdy do toho, když se dva lidé hádají, jakkolikrát jeden člověk říká, no ale já jsem to nemyslel, víš co, já jsem to a takhle. A ta druhá strana mu pořád zatápí a pořád mu tam říká, no ale měl jsi to udělat takhle, měl jsi to udělat takhle, ale ty jsi to neudělal a ty jsi nepřišel. A on, no ale já jsem to tak nemyslel, já jsem to chtěl udělat jinak, já jsem nemohl. Obhajovací mód. Čili se hádáme proto, že je tam potřeba obhajoby. Za další, máme potřebu tomu druhému nějak ublížit. Ale to se taky děje. Že se hádáme proto, aby jsme druhému člověku zavařili, zatopili, prostě mu udělat jizvu někde za něco, co nám třeba udělal někdy v minulosti. Dokonce se stává, že i někdo v minulém vztahu prožil bolest a začal zástupně zatápět svému současnému partnerovi. Takže nestih ublížit už tomu, se kterým se rozešel, tak začal ubližovat zástupně tomu, se kterým byl. A z toho vzniká další forma obviňování a ty pojíš, jaký seš a ty jsi to zase neudělal, vidíš to?
a zraňovat. A jsou takové argumenty, jak se ukazuje, že lidský mozek dokáže vymyslet přesně takový argument, aby toho druhého maximálně zranil. Takže z vás vypadne nějaký slovní spojení a ten druhý vám začne před očima krvácet, protože ho to bolí. A on pak skočí zase do toho módu sebeobhajoby a obrany a už to tam lítá. Ve finále láska pryč, večer pryč, krása pryč, všechno pryč. Hádky jednoduše doma nechceme. Jsou to mrchy, které vůbec nikam nevedou. Další mód je ukázat v hádce, že jsem chytřejší a moudřejší. Takže někteří z nás se hádají proto, aby druhému ukázali, jak jsou skvělí. Proč to neukážou někde jinde? Proč mají potřebu to ukazovat v hádkách, kdy vlastně to všecko hezký odchází pryč? Takže se hádáme proto, aby jsme těm druhým ukázali, jak jsme super, jak jsme geniální, protože jsme to jednoduše doma vůbec neměli. Další bod, chceme druhým ukázat, že nejsme úplní pitomci. Takže my sice si kdesi v hloubi duše myslíme, že blbci jsme, ale chceme v té hádce ukázat, že v žádném případě nejsme a běda, jestli nám to někdo dá najevo, že jsme něco neudělali úplně tak, jak jsme měli v domnění, že hele, seš blb. Takže my se tam začneme hádat a začneme ukazovat, začneme kolikrát mlejt argumenty, které jsou pátý přes devátý, že jo, aby jsme ukázali, že nejsme ty kriply a nedej bože, že někdo na druhé straně si to o nás myslí. Takže to hezky v hádce všechno pěkně dáváme najevo. Samozřejmě všechny tyto módy, které v hádkách jsou takzvané paskvilní módy, které vedou naši psychiku, náš mozek k tomu, aby jsme se chovali úplně nepřirozeně a zkazili jsme všechno to hezký, který ve svých vztazích máme. Co musíme pochopit pro sklidnění této bojovné, hádkyplné situace? Nyní se budeme spolu učit, poněvadž jsme si ukázali, že ty hádky prekerné nám kazí všecko to dobré a že mají různé záludné módy. A já bych vám rád nyní ukázal, že to sklidnění situace, aby jsme ji dokázali to bojiště uklidnit, je potřeba vědět tři důležité body. Za prvé, že hádka nikam nevede. Když toto vím a budu cítit, že druhá strana má potřebu bojovat, tak se naučím sklidnit v sobě ten mód. A jsme opět v takzvaném cvičícím módu. Trénujeme. Toto není to, že si to poslechneš a utečeš někam a už si toto video nikdy neprohlídneš. Ty si z něj teď uděláš poznámky a naučíš se to. Poněvadž hádka je rakovina, to je kazisvět, který ničí všecko to užitečné. Čili za prvé, hádky nikam nevedou. Nikdy se s nima nic nevyřeší. Nikdy se tím nic nevyřeší. Možná krátkodobě přijde hrozný blesk, ale situace jako taková, problém jako takový zůstává nevyřešený. Za druhé, že s druhým člověkem chci sdílet hezký čas. Že nejsem ve vztahu, nejsem v práci s kolegama proto, abych se s nima hádal. Že já chci s lidma trávit hezký čas. A je to jedno, jestli to bude někdo v tramvaji, nebo v bile, nebo doma, nebo s rodičema. Chci trávit hezký čas. A za třetí, chci prožívat pohodičku a klid. To jsou moje předsevzetí. Když toto vím, tak potom se nikdy nenechám strhnout do hádky, do nějakého zbytečného výměnu argumentů. A toto budeme trénovat. Čili když se u vás bude schylovat k hádce, víte o tom, že to pravděpodobně nastane, že to ve vás začne vařit, vzpomenete si na to cvičení a řeknete si, ne, to nikam nevede. To mi akorát zničí všecko hezké, které mám. Musím se naučit tu situaci sklidit a vědět, že to nikam nevede a že chci se svojí milovanou osobou strávit hezký čas, prožívat pohodu a klid. Co se pro sklidění hádek musím naučit? Pro sklidění hádek se musíme naučit tři podstatné umy. První umění je takzvané naučit se pravidlo vítěz, vítěz. Co to znamená? Když budeme žít mezi lidmi, každý má vždycky nějaký názor. Někdo to chce tak, někdo to chce tak. Někdo chce jít na tu dovolenou, jiný chce zůstat doma. Někdo se chce koukat na jeden film, druhý na druhý film. Někdo chce takové jídlo vařit a jiný takové jídlo.
Pravidlo vítěz říká, že se nebudeme hádat, nebudeme se z druhého snažit přeargumentovat, přemlátit, utlouct argumentama, po případě ho nějakým způsobem zranit a ukázat, že my jsme chytřejší, ale že se s těmi ostatními pobavíme a řekneme si, hele, pojďme se naučit pravidlo vítěz, čili udělejme to tak, aby se každý v této situaci cítil jako naplněný. Každý možná malinko ubere z toho svého, ale takže vždycky z toho vyjdeme jako vítěz. To samozřejmě opět vyžaduje trénink. Vyzkoušejte si to, když budete se svými dětmi nebo se svým partnerem, řekněte si, pojďme to teď zkusit bez hádky. Pojďme to vyzkoušet tak, abychom se oba cítili tak, že máme kousíček vítězství na té situaci. Druhý bod, který je velmi důležitý, abych řekl hodně extrémně až důležitý, je naučit se naslouchat. Nic nového, že? Ale ukazuje se, že nikdo toto pravidlo pořádně neumí. Že lidi mluví a pardon, nasypou vám tam metráky argumentů, ale nikdo neposlouchá. Hádky jsou proto speciálně vytvořené bojiště, kde já vůbec neposlouchám, co ten druhý řekl, vůbec se nesnažím pochopit, co vůbec chtěl, a jenom mu tam láduju ty jeho argumenty. Vy se naučíte naslouchat. Poslouchám, co ten druhý říká. Nemusím na všechno hned argumentovat. Můžu se vevnitř sklidnit a říct si, já nebudu mrhat svoji úžasnou energii na to, abych musel odargumentovat všechno. Ale jednoduše naslouchám. Řeknu tomu druhému, pověz mi, o co ti jde. To je co, když by se z toho hádacího člověka ve vás stal člověk, který naslouchá, protože chcete milovanou osobu mít vedle sebe a chcete se cítit dobře, že jo? Tak když ten druhý s něčím vyletí, já trénuju a řeknu, pověz mi, o co jde. Pověz mi, jak to můžeme zlepšit. Pověz mi, co tě bolí, nebo co jsem já udělal blbě, že máš potřebu mi tady to říct. No, najednou se karty mění, že? No. Za třetí, naučte se přesně pochopit, o co druhému jde a proč má potřebu vybuzovat hádky. Což se děje otázkou, jestliže já jsem sám sklidněný, tak tomu druhému řeknu, hele, já se rád naučím, co tě trápí. Pojď si, dáme si pivko, dáme si vínko, o co ti jde? Chci pochopit. A když řeknu, hele, víš co, já tě mám tak rád, že chci pochopit, co tě bolí. No, a to je trénink. To se musíme učit. Takže když nyní víte, jak se to dělá, poněvadž opět velmi jednoduchý návod, návod na to, jak to všechno sklidnit, tak nyní víte, jak se to dá udělat. Nyní víte přesně, proč to vzniká. Víte, jaké jsou ty rozněcovače a víte, jak to udělat, abyste se už nikdy s nikým nemuseli hádat. Poněvadž ono to stojí za to. Hádka je rozbuška, hádka je jed, hádka je něco, co vám zkazí všecko hezké. Takže když budete cítit, že se opět schyluje k hádce, nebo že vy sami půjdete domů a budete chtít tomu druhému to napálit a ukázat mu, že vy a že on to všecko pokazil, čili jste v módu ukázat, že vy jste ty dobrý, že ten druhý je úplný lempl a nějakým způsobem ho zdevalvovat, ale přece to je vaše dítě, nebo je to vaše láska, nebo je to váš kolega v práci, nebo je to váš podřízený, tak se přepnete do té situace. Chci naslouchat. Chci pochopit, čili kladu otázky, proč se tak cítíš, co se ti stalo, proč si tady tu věc udělal, co ti v životě nejde, jak ti můžu pomoct. A jít do módu vítěz, aby jsme z toho oba vyšli vítězně. Takže vám držím palce a přeju vám, abyste se už nemuseli nikdy v životě hádat, poněvadž to vysiluje všechny zúčastněné. Díky za pozornost, mějte se báječně a zase někdy u dalšího videa. Naschledanou.